Dobrý den, vážení zákazníci. Dovolte mi, abych vám představil Duramo 4TR. Jsou to sportovní běžecké boty z kolekce Adidas Performance. Mají svítivě žlutou podrážku a podešev je šedé barvy. Na bocích mají tři svítivě žluté proužky. Svrchní část těchto bot je vyrobena ze sítivaného a prodyšného materiálu, díky čemuž jsou Duramo 4 velice vzdušné, takže máte nohy vždy v suchu a můžete se plně soustředit na váš výkon. Vzadu na podešvě je nápis Adiprene. Ten upozorňuje na speciální materiál použitý převážně v zadní části podešve, který se díky svým viskozním vlastnostem cíleně deformuje a tím pohlcuje značnou část energie při došlapu, šetří vaše klouby i páteř a chůze nebo běh jsou tak velice pohodlné. Tyto boty mají také funkci Adiwear, což je ve skutečnosti vysoce odolná pryč použitá na podrážce, která brání brzkému opotřebení. Na podešvi najdeme u těchto bot také systém Traction, což je speciální umístění gripů na podrážce tak, aby se správně rozložil tlak na chodidlo a měli jste ideální záběr při pohybu v jakémkoliv směru. Tyto boty jsou navíc velmi lehké díky speciální mezipodešvi Lightstrike Eva. Ta nejenže absorbuje nárazy při chůzi, ale také zkvalitňuje vaši chůzi, běh a vytváří pro nohy pohodlí a komfort.